Samboji chodit, no. Oni jsou skoro všichni až do toho podlipského ADCčka, ty vole. Ne, oni jdou na Ostravu a na Brno. Je tohle normální? Není. Já nevím, já jsem tohle v životě neviděl, třeba takovouhle debilitu. Já jsem na ADCčko na Praze jsem pořád. Destination set. Dokud jsem tě stream, chci vidět. Teď víš ten odkaz, ty jo. Dorobit Twitch. Destination set. Jo, my jsme online. Tak jo. Kdo teď on teprve tankuje, já tady dokoukám. Je to spoždění. Nějaký load manager. Jaké, je to spoždění tak o 10 sekund. To jo. Ty vole, on už pozapíná všechno. To bych měl rychle to už taky zapínat. Tak chlapičku, je 2-4 drák užívání. Počkej chvilku. Já se podívám. Taky děcka vzadu jsou. Máme nějaký děcka. Oh. To Dominik Tingle vysílá živě. Ukaž mi to. No krása ty jo. Krása. Andy, ty letíš na Šemíkovi, co dneska? Co? Ty tím pádem letíš na Šemíkovi, co? Jo. Správně. Lidi, 0-6, jo. Takže to je božice na echo, že jo, na 0-6. Je to delta. Tuši. Delta? Delta je pro mě tak kratší. Vždycky mi nevydávají echo. Jo, já jsem to nesil až dolů, tak asi jo. Já jsem počítal, až ty blci si to nastoupit, jo. Jak můžu mít stát plus 1 stupeň Celsia, ty hope? Mám také. Je koset, jo. Captain, the cabin is secure. All passengers are aboard. Ladies and gentlemen, on behalf of the captain and crew, welcome aboard this flight. Dobu, jak jsi tam dal, prosím tě, že jsi mohl koupit to letadlo, že jsi na něj měl praky. Musíš dát create new companion pilot a tam se načítují. Načítují. Já když jsem to zkoušel, tak mi to nešlo stejně. Nero, myslím, že co je ta? Přijde to jít potom. Potom se normálně v companion manažu koupíš, jo? To bude nějak teplota motoru, ne tam někde? Jo, to myslím, že teplota... Tady je myslím, že teplota motoru, sat, nevím co. Říkáš, že s tím chceš letět, jo. Že jsem měl problém jako to. A ISA je venku. Co tady blbost, tyjo, teďko. Tady ISA nemám, teď ještě konce, že si někdo Runway lidi v používání, máme lidi runway. 0-6, bože si necho. Potvrzení z ministerstva to je, což je dobrý. Testy týka jsou zahájeny. Na dráhu až, nebo někde takhle. Protože takhle testovat týka na zemi. Takhle, no proč ne? Čemu de facto mi to hodí jako de facto všechny ty umělý de facto letadla a nové varianty? Je to vlastně testuje jenom interně, že jo? Ne, to netestuješ na základě letadel kolem sebe. Testuje jenom jakoby systémovou část, že jo? Jestli to vůbec pracuje tak, jak má. Myslím, barvy, varování, tyto... Systém is OK.
Mě říká... Co mi vlastně říká? T-Cast test passed. Jo. Nebo T-Cast test fail. Jak ti to může failnout? System is okay. Nikdy failne, jo. Jo, failne. Když nemáš functionality nastavenýho, tak ti failne. Jsem tu. Dobře, jde. Máme nějaký vítr, informace o větru. Se podívej na ty. 0,6 kdubů. Věř mi, že je 0,6, prosím tě, jo? Výborně, pokračujeme dál. Jako, nedá ti nevěřím. Dogu, prosím tě, za dlouho tak můžu zapnět APUčko. Já už mám na svoje FMCčko. To znamená, že už můžu palit APUčko? Čtu to správně, že to fouká z 090 z osile 6 knotů. Si kouknu. Vztahy? Jo. 0,9, 0,9 knotů. To upravil take-off? Ten. Jsem to. Určíme si pořadí, kdo a jak letí. Mně je to úplně jedno. Že se dostíš poslední, dobrý. Tak, že poslední je vyřešený. Jde o to, že Nero a Doc neletí první ani poslední. Ježiši Kriste, no tak já letím třeba první. Dobře, no letím poslední. Pak letí Doc, že Andy, Doc, já, Chlebíček. Budeme stopovat rovnou, budeme stopovat rovnou do letový hladiny, nebo víte co? Ano, rovnou do letový hladiny. Budu stopat na VNAF, jo? Protože tam nebudu konfigurovat teďko. No bych mohl stopat na VNAF, co? Ježdě, když bych konatil první, tam by mohl být slidně vyvržívat. Protože ty, když dáš VNAF, tak ti to stoupá o tom samo, jo? Nemusíš nic mačkat, jo? Když tak řeknu... Ale musíš být nastavený. No to mám nastavený, když se podívám do VNAVu. Ale já nevím, proč nesoupáš na OP Climb, nebo jak se tomu nadává. Já stoupám na level HG N1 Edem. To bych mohl, jo to tady mám tu možnost, tak budu stoupat na tohleto. To máš bezpečný stoupání, krásný. Ještě mi letíš pomalej, s tím, že ty mi stoupáš rychlejc. To bylo na mě něco, ani nemluvil. Ne, dobrý. A to jde, ale víš, ono to nejde zapnout, to zapneš potom, když jakoby, až začneš stoupat, tak to prostě zapneš a ono to jede samo, jo. Jako zvedneš to, zvedneš autopilot a zmašneš level HG a jedeš. A tady mám climb continue, tady mám možnost, tak budu používat tohleto. To je si zase spadnu, ty vole. To jsou takové věci, co ještě se nemůžu nastavovat, ale už to nastavím tady. Já to nezdržuju. Negativní. Kluku, víš, že... Děkuji, že kluku věc. Víš, že teďko... Začalo pršet, no. Je, začalo. Víš, že teďko... Jak jsi spadl, všichni to budeme přešívat to nějakých dobrých 20 roky. Nebo to už to už nezbavíš. Ale se prdel. No, protože ještě prší do toho. Kdo zapl ten déšť? Vypněte lidi ten déšť. Vypněte to. Andy víc je vtipný, máme oba dva stejnou registrační značku. Fakt to. Taky máš OK Gap GM F je úplně to samý co já. Jo, taky. Já nevím, já už půjdu pomalinku až z kontrolu ten, čekaj a půjdu startovat ne. Motory. Počkej, to ne, počkáš na nás. Já startuju motory na místě, že jo, nebudu to dělat při pushbacku.
I tak nás bude čekat. Andy je na 20. Paráda. Já jsem na 19. Takže proč vypněte ten déšť? Zapínám si radši. Když stojíš, jo, to je zbytečný na trošku. Vypínám si radši, že mi teď to laguje. Myslíš, že to takhle mají v reálu? Zapnul si radši, začne se jim to lagovat, vypínám si radši. Teplota toho motoru klesla. Nero, kolik máš tát? 0. Já taky. Co lidi? Říkajte, že čekáme na vás. Čekáme na tebe, že jo, zase. Já jsem ready, já budu sadat motory. Řekne, zavolíte, já sadu motory. Andy musí zavolit, Andy jde první. Pak jdeš ty, tak pak může, já. Teoreticky Andy a Doc můžou začít na stejno, že než tam Doc se dosádlí. Dokutálí. A až Andy udělá pushback, tak začnu mě pushbackovat já. Vy můžete na stejno, teoreticky. Když půjdete na ohlední šablu. He, ve dvě kokpitu jsme dělali kapky. Mně? Ve dvě kokpitu jsme kapky dělají. Ale takový divný, hodně divný kapky. Mně ne? Ve tři kokpitu ani ťuk. Tak Andy, jdeš na to? Můžu už startu motory, jo? Vůbec, je řídící nebo ne? To je tak docela důležitá otázka, není. Kdyby byl, už není 7. Pravý motor, při kolik připínáte? Taková moje oblíbená otázka. 20. Nepřipínám. Řídí stejně odpovědi, já 14, já 20, já nepřipínám. Automatika. Tak pojď pushback Nero, teda Andy. Ještě nemám nastartový motory, ale... To je jedno. Andy jde stejně první. Já bych dojel... Já čekám, až mi přijede to auto. Já bych dojel k... Jaký auto? To je nějaký auto? Já bych dojel k... holding pointu a tam bychom počkali prostě na ostatní, abychom zjítli všichni. To sebou krásně. Dáme společně z leto. Ve farmaci. Tak ano. A tím pádem Dobby měl být jako poslední a měl celou tu dráhu na rozjezd. No, nebo Dobu, anebo první. Když je první, tak bude stát, jo, pár metrů de facto, tak 100-200 metrů bude stát, víš co. Musím od konce. To je jedno, jedem. My nemůžeme ještě, že jo. Strašně pomalý to otáčení tady ten... Přesně, u toho Airbusu je to hrozně pomalý. Prdele, já to zase nedal. Já vždycky vyjedu pár metrů a už dělám pushback, že už otočím. Takže já bych se čapl ty vole levý motor, jak mě se nechci čapnout, že bych měl po ruchu ty vole. Už dobrý, už se čapnul, trošku líp jak ten pravej. Po ruka v FSku neexistuje. FS Passion to rádi dělají, ale... Za chvíličku zavřeš anti-say nebo ne? Kouknu, počkej. Ne. Počkej, když to klesne pod minus, tak mě zapnu. Ten tat, když klesne. Proč tady plnul názvu francouzsky v tom? Jsem připraven na pushback. Tak šup.
A hezky, jak ty texty probukovávají na té Praze, tyjo. Taky vám ty texty probukovávají? Ne. Občas probukovávají, některý se zase překlejvají. Tak jdu na Holding Point, jedu, jo? Andy, za Andy mi ho jeď. To je krásný zvuk toho Airbusu od Andyho. To je nádherný zvouček. Slyšíš, bude stejnej, ty vole. Neslyším, u tebe slyším jiný. Už mě nedá. Tak pojíždí. Fakt? Se fakt slyším jiný. No a česká Andy. Hej Andy. Nějaký problém? Někdo má nějaký problém? Co tam vyvádí? Jede jak drák, ne? Víš co? Haters gonna hate. Haters gonna hate. Víš co? Nějaký problém? Prostě teď si koukal na nějaký observator a viděl, jak se točil doprava a najednou jedeš druhým směrem, víš co? Vyru, ty jdeš na tu orange? Hero. Jo, to jsem byl. Tak já vyru taky, jo, bys mi řekl. Jo, jsem orange, teď jdeš desná tma. Je, no to vidím hovno úplný. Tak, parking brakes off. No prdele, ty vole, co to zase kurva dělá, ty vole. Musím na joystick. Zmášněte se tady shift escape. Radši ne, ty vole. To mu ten vypne. Fajn, když se vydal vypne. Ne, tak. Klebíčku, ty vole. Tak ti jen ban tady, jo. Otevře to jen počkám na holding pointu, jo. Na počkej na Foxer Foxtu, počkej. Otevře to ten, zpráce u Bochakera. Já nechápu, kudy jde do kede, ty vole, to je dobrý. Na 0.6 jedu, vole. Už myslíš? Jo, já jsem jako vylekal, ty vole, docela. Takový ráš, ne? Jako mohl bych to... Nejedu poslední, jo, neletím. Takže tam někdo odpočne nějakou tu. Tak to je být všechny poslední, nic nevíš. Vůjko, půjdeš jako rovně? Já? Doprava. No, doprava? Doprava. No tak jo, dobu, tak jestli ti stačí tohleto ten nezlep, tak prosím. Ne, on ví, jak má je. Prosím tě, vidíš, důjde, nedělej dvanha, jo? Jako tam rašuje, nebo ne? No, já vás nevidím, to je ptá blbý, že vás nevidím, co? Vy mi vidíte? Jo. Jo. Jako Emirát tě vidím. Přesně. Vás vidím. Nemám nemá říkat, že jsem se vůbec nepodíval, jsem se přestával na druhý dráze. Taky ne. Teda, taky se nedívám. Trošku lag je, tyjo, teď pan prý. Proč vidím u Andyho? A u Doga, že si děj bílema světlama a u jejího nera vidím prostě... Mám nějaký svítima. Rozmazaný textury do piči.
Jak mám fixnout ty textury? Jak si, čím se dá fixnout? To je nerozumí něčím. Zdík je pěš a... A ne, myslím, já nevidím ani budíky, víš? Vidím blbě. No. Co fixnout? Zdík to má na streamu, se můžem podívat. Taky rozmazaný nic tam nevidím. Co blbý. Rozmazaný nic? Tady dáme přednost zprava, jsme tady jde přednost. Někde uspal, ty vole. Někde tlustej, tady ohně zase někde zaspal, ty vole. Já čekám tady na pojížděčce, jo, a se snažím přihnout textury. Nějak rozmazaný. Já si myslím, že je očividní, že jsme spolu dokončit všichni čtyři. Jo, takhle dobu, nemáš grafiku akorát, jakože v FS se sníženou. Ne, dobrý, už jsem to fixnul. No to občas u FS 9 funguje, víš. Co jsi udělal? Nic, jenom se zvětšil, menší čas zvětšil okna už na ty fixy. To se tady, je na děti. Kličku koukně ten pohled si věšky koukni, jo. My jsme za sebou všichni, ty. Jo, no. Je to taková kráva do okna. Moje letadlo je velký, jak jeho jedna pneumatika, ty ve. Já hledu kazuku prosvítím. Chyb, že bude na ekotype, bude určitě ne. Já jsem přemýšlel, jestli mám jít nebo ne. Já taky, no. A jestli chtěl jsem vám usnout, tak jsem to pak se bude zapomněl zatočit. Jste svý kuarda, úplně se nás rozhází jinak. Bychom dobře čuměli. Tady lidi, na holném pointu. Tohle nějaký. Nemůžu, překáží. Noční linka, ne? Mě dají z tohohle. To je ono. Můžu line upovat, Andy? Můžeš. Andy ještě nedělá poslední checklisty. Já bych měl unikom, co? Co dělá na podstatu. Nero, zahýbej. Nero.
Chceš ale rotočit to letadlo, ne? Za mě bude přijít něco přizvanýho, ne? Co tady zastává? Je to bolestný. Už tam máš bejdubu. Zasíhne bičku. Dobu, v tuto chvíli bys mohl dělat take off. Za těžko. Proč těžko? Totálně ne. Sedu servička, kdyby mě dohnal ještě, ty vole. A to musel počkat chvilku. Nějaký tak si spodí, že? Už si říkám, že ty světla, takhle zapínám už díkaz, teda díkaz, odpovídač. Například zapínáš ho venku nervózně, jo? Já jsem ke vzletu připravený, jak si na to mendy? Dobu, na co čekáš? No, už jsem dávno po vzletu, dobu. Tak ještě jednou poslední test díkazu. Tak do jaký vešky to samo vyklimbuje? Do těch 5000 ten climb? Do kolika máš nastaveno? Na 5000. Tak... A nastav si... Takže on už nic nemůžu nastavit, ale on zítávám, ty vole. Heading nastav. Link mám mít nastavený. Do UV destroy. Máš ho, ale to je. Já ho vidím další šikmu, že ho máš. Máš si to dál. Lining, rak. Mám ho ještě v kumulátovi. Chlapičku, koukám na headingy, vole. Taky se na to díváš, jo? Páni, taky nevím, co venku, něco se děje, nějaký mraky nebo něco takový, jo? Už jsem jo, přesně, já taky, už ne. No, ty už jedeš? Ještě ne. Řekněme, až pojedeš, jo? Já jako jsem posouvám. No, to vidím. Na jednom konec randu, na jednom konec randu, je? Tam se chce posouvat. Vždycky ty bychom už ale napovat, protože já už jsem na echu zase tady. Tak vypnu ty zasraný mraky, skurvený. Krvičku no, jedu. No, leď už. Už letíš, jo? Jdeme nahřeknout T-O-G-O, už tu blíž, jdem. Zasraný mraky, ty jo, musí být. Jsem výtu a šel po zemi, tělo. Reaching transition altitude, captain. Ale by nefunguje, nevím proč, ale nebudu to řešit.
Normálně musím stáhnout mraky, tyjo. Mraky, jsem se nedostáhnout. Jsou to hodně hustý ty vole, že to bez jako poska, vole. Takhle budu strašit dlouho do těch 2700. To asi každej. Taky klapoval hrozně dlouho. Teď asi nejde kambování. Sranda, přijde. To bych ten počítač rozdupal. To. Ladies and gentlemen, the captain has turned off the seatbelt sign. You may now take off your seatbelt. Tak zatáčně bylo. Mám taky pocit, že ten, že s tím novým Irakem je to takový nějaký celý divný. Byl někdo nařídit, dokončit nařízení. Ty vole, tady, ty vole, fič. Mraku jak svíň, a to jsou starší mraky, to je takový hustý. Hustý. Škýťavka, co? Aha, jak svíň. No jo. Máš takový ten blbý pocit, že jste na něco zapomněli. Já mám takový ten blbý pocit, že asi nedoletím. Kolik 3.05, tyho, co to asi je za krabenu, tyho? Fajn, řeknu taky na 3.00. Aha, ono to víc neutáhne, ty motory. To je 7.77, tyho. A oni ty motory to prostě neutáhnou, to stoupání. Chceš krábe, jak vole Trabantou? Jsi ven, jak jsi těžkej. Mám moc lehoučky teďko. Palivo, vole, mám málo. Tak vypnu ty mraky, lidi. Počím, že čistá VKP plná, jo. Skutečně jsem řídil jak nic. Praha, to je prostě CL. Šutečka, RL tečka, co? Vím, že nějaký tačítko vypínalo mraky. Fakt se rovná. Ctrl Alt Delete. Po Alt F4. To vypne všechno. To je prostě, to, je, to vyřeší všechno. No tak kolik letíš? Tady, 300, už nevím. Minulé chlapičku jsem schmál na mraky, jako budu se stahovat tady, já. Tady je fotka pro Andyho. Myslel jsem, že byla lepší, no, jak jsem moc. Jo, dobrá, děkuji. Pokud já vkázal, to se na to bude spát. To je Andy před startem. A už jste fakt už se rozjížděl. Víš, kolik výkon 300? No, třeba bys mi trošku uletěl, ale jinak nemůžu stoupat. Já jsem to trošku zkrátkou a... Ještě třeba 5000 vejš, ale jako... Já jenom na důležitě. Já to bych chtěl nějakou hezkou fotku před ten džoudem. Jak bys si nefotil nějakou společně, pak jako šicí potom? To by se tak to musíte počkat.
do Ghost, někde seš. Dok není. Děkuju na 3-3-0. Je před Kořicí 9,5 na vrchní. Takže takovej 8,9 nebo 9. Bo to ani mimo. Míšku, budeme nějaký řídící v Kořicích. To nevím, jestli tam kde bude. A říha je mi nemohla najít na centra. To není domů. Debil. Ne, že jsem to měl. Jako k němu to řekni, jo. Co s tím nedělám, že jo? Já byla nějaký letadlo, tam letí ATR-ko. Moravský lagy jsou, nevím proč. Ty krása, nedbájí ty Košice. Lkopr. Proč mám pocit, že... Dok na tom iPadu má ten stream. Jo, mám. Mám tu hlavka to. Hlupa, on se tam přesně chodí. Už je mám hráše. Ty vadoku. Prostě, teďka nevětím. Co je? Co je? Kurva. Co je? Kurva. Program Microfight Simulator se stále pracovat. Venku. Tak se připoj, tak se když se potom připojíš cestou na Košice a vyfoť každýho při touchdownu, víš co? Byš podranej. To jsou tady skurvený mraky, tyjo. Kurva jo, přijdu tam. Víš co, podranej, ty vole, budou dlhý fotky. Já vím, že mě to taky dneska nasralo. Já jsem letěl 2 hodiny a spadlo mi. Ne, čest, a 2-2-5, closed. Tyž má... Mám potřebu nějaký se svým stream ty vado. Takže za to může dok? Už ho nikdy nebudu otvírat ten stream, ty vole. Na hovno, ty vole. Děkuji díky, ty vole. Není záč, na to se stalo. Ach jo. Já musím zavolat tomu šéfovi. Takhle aj... čím... Já na půl si bojím, jen na půl sedmu, ne? Můžu jim říct cestnou? Musím čokoliv, já tam dám. Počkej, chcete to docela z kokpitu, nebo přes křídlo, nebo... normálně takhle? Normálně bych jakoby ven. Aby tam nebylo vidět to tvoje letadlo. Kud bych měl tu? Nějakou SD kameru nebo jako jo, já tam můžu dobyhnout pěšky. Už je nechal nejistalo. Tak je Rogo tady. S Concordem tam můžu to představit, jestli je jako dobrý. No jistě. Ty bude Concorda, když bych za to Concorda. Tak až jsem, tak on jsem zhruba začíval, on to musíš jít, jestli jde vodem. Nebo v 10. Klimatický vodem, když se teda sice sere, že je tmá, že pak je tam vidět hovno úplný. Musíme lítat to, trochu zasvětla.
Takže s cesničkou, řekněte nebo nějakou, řekněte červená nebo modrá nebo červená, řekněte. Pěkně není tam zvidět. No, to mě se nejvíc právě. Ale vidím všude, tam vidím všude tam podpojdu. Lidi, zrušit ty mraky někdo. Potom nechci přistávat. Lidi, to musím říct. Chcete noční fotky, nebo nějaké západy slunce, nebo denní? Západy slunce jsou dobré. Jo, takže nevadí, že nebude přímo v reálný čas. Ne. Zas winter. A winter nebo se nedám winter. Ty vás mi se povrát, ty vás mě rovnám tím rán vyhned, ty vole. No ty vole, se hodím. Pebrů, dcer. Ty chceš offline, ne? Když myslíš. Když jsem opravdu, když jsem opravdu. Potřebuji nějakou takovou hru pro tablet. Jakže máš, kolik máš... Co? Jakou velikost má tu iPad? No, jenom 16. Já mám všechno externě. Dám 50 GB na filmy externě. Jenom chlebiček říká, to nejde. Chlebičku ano, jde bez jailbreaku, jmenuje se to iUSB port. Já nemám jailbreak. Ticho. Babičku, já nemám jailbreak do piči. Jo, aha, já rozumím, že máš. Právě, že ho nemám. A jsem měl, pak jsem zrušil. Ty jsi pičku spocený. Mí se pokazala. To je to zvláška. Tak na kolikátku budem přistávat teda? 0-1. Je tam vítr. Marka 6 Alpha, že jo, přistávací. Variable, Zulu. Že 0-1. Tohle paráda. Zulu. Ty kra. Jsem si koukat do map lidi, no tak. Už tam screen. S tím tě tam pojedu, udělám, jak budu tam stále s tím. Aha. Hezký. Koukám, že nedopíšlo, to nedělal restart kompu. Už ho, tím dlouho. Také bůvačka, kočec, ale dva nevadí. Fajpán, dám nějaký. Třeba takový tady česna má. Tak co jsem jde, já tady budu okuky, já si zajdám okuky, si zajdám. Zatím. Pak tam se běhne, vole, nějaký slova. Tyve, mám cestničku. Mě to se dál, kolik mám lidí, já mám na polbě 130. Tak no maje, napiš? Do remakeru, že normálně stojíš na holding pointu, že děláš fotky. No. Když bude letiště bez provozu, kde nebude žádný problém. Prostě focení pro... Nevím co, že prostě fotíš... Přílety, mu natáčíš videa, třeba řekneš. To má, jestli vyplnil letový plán, zakazil. No, myslím, jako, vy mě uvidíte jako to, uvidíte mě jako Boeing, jo, já se snažím. No, ale abych tam leknu, jo. Na trávě prostě. Můžeš změnit, ty
vole. Mě to nemá, já se spíš. Abys to dělal i co ostatní, kdyby tam bylo jenom stopně na drávu, před drávu, kousek vodní, teda ne úplně. Ne, ale co může je plus, ani nedobaví se ty crashování. Ale Marka si s alfami nenavazuje. Jinou přiletovku. Protože máš Devis. Poslední bod. Se na alfa. Ty dobu, určitě musí jít, promiň. Jako to muselo vždyť tady to. Já nevím, jakou mám přiletovku do píči, tyjo, a ta letový plán, až se na něj koukal. Zaspal, jo, je to ono. Take photo. Něco napiš, no. Napiš tam fucking fucker. Tak to mě nepíšu, že? Kolika to chytá v Košicích? Fucking fuckers. Ve třech tisících chlapičků? Ne, jsem napsal fotografování přijetů. Pomočka, fucking fucker. Tak kde to napíš? Ono to samý. Nemáš na to tam napsat. Když jsem napsal, klidně, a pak bych se odstranil. Ale v CFO to je takový ten bod, to je... v CF bych měl chytit APPčko, že jo, ILSko. V CFO 01. Chlebičku. Co? V CF 01 mi chytá APPčko, že jo. CF 01 je... kdy by tě mělo začít chytat. Je možný, že v Lex to mám vykreslený na 170 rychlosti. No a nevím, jako ty dělá tvoje FMCčko. Teď ale mám perfektní GPS kvěl. Screen. Takový monitory ne tady. To bude, počkej, to bude. Ale že nechám půjde, že to bude. Ty už jdu přizumí, věří. Co na to koukám, tak já tam budu klesat jak svině, tyhle v těch Košicích. Jsem ho naplánovaný. Ty krávo. Ty vole. Takový design ještě ne, ještě se dřevo krásně. To všechny velký monitor nemám v Boeingu. To jo. Ale jako musím vám říct, toto trochu žije FPSka. Co já si podívám potom. Že je to FPSka jo. Monitory. Jako takhle mají hejzel. Takže FPSka jako střed, jo. Monitory no, mají barevný monitory. Nevíte, že nezáleží na velikosti. Takže, co bych si dělal pár okruhů? Jak se na tom vzal na okruhy? Tak tam, kde je před Nitrou. Jeden, dva okruhy si udělej, nechat při zpání dojet tam, nebo na půjde sér, jestli ta fíčko je se vysrát. To není cesta na školení, chlapíčku. Cože? Že to není cesta na školení. Jedno letadlo, co letí z Brna do Ostravy, má volačku děvka.
děvka. Delta jo. Echo Victor. No já, to je Alfa. To je borec. Jdi, nic vám ukážu, jo. Nic vám ukážu, jestli se posrete. To je těžký borec. Jdi, nic vám ukážu, jestli se posrete. Když se posrete, to je chyba se screenu. To je těžký borec. Těžký jde. Ty vole, jdi. Ty kráva, jasno, byl jsem idiot. Děvka, ty kráva. Ty vole, jdi. Jasno, idiot. Myslím, že jsem udělal. To je podnik tohle. To se znám, který ráno je s Boeingem. Ne, já mu všechno udělal na vše skrýně, já se chvíli zastavím. Proč jde tam to tak nějak divně? Kolik máš ground speed? Ale já letím v těch 300 pelikům, letím, to neutáhne víc. Ale ground speed. 477, aha, 529. 530, ty piču. 531, to je tady, to nahoru, tyjo. Jaha, protože mě klesla rychlost, tak mě mohli. Teď si přestal, kdyby to byl Nero, ty vole, by se mezi vás srval. Tak dál. To lidi jsi okay. Propál s duchem, ty. Já můžu skrýnit. Jak to má kočičku na tom streamu, jak šáhla to má pičko kočička. Tak, a řekněte mi, co je, řekněte mi, co nám na tom screenu divnýho. Taková kočička. Řekněte mi, chlebičku, screen. No. Řekni mi, co na tom divnýho toho. Nevím, co tam je divnýho. Se nepodívejte. Se nepojíždět sice. Už to vidím. Už to zdáváš, ne, ty vole. Už to vidím, jo. Tam to bude rozvrčovaný pojížděce. Ground speed 93, jo. Dog master caution. Jsem se propadl vzduchem, vole, jsem měl penáčku. Vybuď, co tam, co kočička, dobrý, jo. Šáhnu si na lampičku. No hledajte. Teď musíte říct, v jakých místech. Já ta žovno. Někomu to nevídá, třeba na ten žovn až to... až... Prostě zachytíš celou Rambej. Dokud to přizumoval a zjiští tu fotku, ne? Jak to zasumoval a se doleva doprava. Ty už nevidíš na ty kasu dobu? Prosím vás, nebojte se, snažte se nesedat hned na začátku na... No, tam blbý, já se taky to říct, že jo. Nesedat hned na začátku na runway. To... Rozumím, sedám do půlky. To taky ne. Jo. To se nějak středně. Ukáž kočičku ještě jednou do kamery. Ano, mě hryzal v nosu. Ty vole, on je, to je zoofil. Jako lidi, mě teďko nefakt to, jakoby, budu, nebo... Vysvěte touchdown, co je to celé. Nemusí to být touchdown, může to být na finále. Na finále, touchdown, to je jedno, vyber si. Já tady mám strašně ty vole... Potřeba, abysme tě nadletěli, víš co, a v tom okamžiku nás vyfotili. Tady mám něco... Já mám léto, nebude vadit, že mám léto? To je jedno. Ne, to je jedno. Už se vychcat. Musí být něco vidět, nějaká krajina, tak musím vidět. Mlaky, kde tam pořádky? Máme potvrzeno, 10. Jak se tam mám bejt? Chlebičku, jak jste počasí? Dej na moje slunečno. Ať jsou mraky, ale i nějaký. Ale ať neprší, prostě ať mají svý sluníčko, modrý nebe. A ty nepočkej, ty jsi říkal to, a západ slunce, ať dá Andy, říkal, to je hezký, tak dej západ slunce. A ať neprší, prostě ať je, a svědí to sluníčko krásně. To už vidím dodat, to už bych mohl pomalovat trochu. Čuje, mě letuška byla zase taková kofí, tak jo? Jenom taky občas nosí. Mají FS Passage, že? Ne, mě to dělá letadla. A němu taky. Trenujte si nohou, jo? A mě nerodej si grafiku a všechno na maximum, když tak to si dělá. Building storms?
Wind Commander 4. Jo jo, dej tam Wind. Storm Weather. Heavy Snow. Gray Nero, dej si grafik podle mě na moci. Cold Front, Starry, Cold Front. Jsi vychytal. Ty vole. Enjoy. Máme kafe, taky máme kafe. Vidím. Košice Tower, good day, please contact me on 120-degree-400. Vejšky. Ty vole, ne, tak normálně řekni, jenom to řekni. Kdo tam je? Já nevím, mi se to ještě neukázalo. Musím refresh. Už tam je. Adam Šepesta, ten bude v pohodě, tomu řeknu na Facebooku. Nebo ne, tomu řeknu. Řešíte mi runway, jaké je používání. Normálně mu to řekni. Počkej, ježiš, no jo, no, používání jsem na 0.1. Je v 0.1. Ne, nemáš nemáš tě vyplněný nápis. Je vás můžeme říct, jak se takový kontaktuje. Je to tečka C, že jo? To je chat. Teď jo, co napsat? Tečka X? Ne, tečka ne. Tečka X a... Frekvenci. Tečka X je odpovídáš, ne? A odpovídáš, ty jo. Tečka C? Tečka Čeč. Já jsme stránky. Bletec si ji pomůže. Mám je zalogovaně jako ty stránky. To za nic nemá, jo? Tečka C. Ano, já mu řekni, že jestli by nebyl problém, to musíte stát kusek od týdan dve a fotit nás. Chyba, že já fotky. Sejem bylo nejlepší udělat video, ty vole, z toho pustání. Musíš to asi. Vypadáme lidi. Vážení se slunci, jdeme k zemi. Prosím, ujistěte se, jestli jste správně připoutali. Ujistěte se, jestli jste správně připoutali. Jdeme právě k zemi. Budeme přistávat nestandardní procedurou. Děkujeme, vybrali. Budeme přistávat nestandardní procedurou na poli. No, co ti řekl? Říkaj plížačky, ty vole. Cože? To jsme až pospatřil, kam jí dělat jako shit. Mě říkal, jak někam pojížděl. Proč máš pojížděl, když jsi na focení? Ne, hej, vidíš, že jsem hlásil? Jsem hlásil, ČSA 225, ne. Koši se věš, ČSA 225, jestli můžeme, já budu fotit. No, tak, tak asi koukal, oj. No, pohodě. Můj tam jako se úprava tam budu. Jaká úprava? Jo, zjistí si tu runway. Ježiši dogu. 0.1. Platí to furt, jo? Jo. Tam mu jenom nepřistává. Já jinak spadnu. Já mám jinak mainly. Dokud by si tě tyhle zrychlej, kurva. Musím pomalu kvůli to mě. Učo, letím maximální možnou rychlostí. 310. Všichni se vidí na Warp jádro. Překvěl na Warp jádro, 315. Tak a vidíš, chceš je požádat. Warp jádro, jsem dělal 320. Hele, ty krávo, tohle tady má krásný stroby. Screen? To ne, to bychom se viděli, budu já kvít, to dvakrát je blik blik. Blik blik. Jo, to dělá to je krásný, ty vole. Lidi, pořebuji frapse, že bych pak natočil a pak bych mohl střelit toho. Bandicam, ne frapse. Tak mi pořebuji to. Ty si říkal, že si to koupíš, ne? Jsi říkal. Říkal. Jsou mraky. Já nechci mraky. Lidi, že dresy nastavil, jo. Very heavy red weather. A budem dešit. Bude pršet, ještě mi poboskali.
Jo, všechny v simulátory o Microsoftu jsou zalagovaný, co? Do jednoho, ale. Já bych chtěl, že víc, aspoň bych se švikal tam ty fotky, já bych chtěl víc, že jo? Že jestli to budu dělat print screenem jenom. Jo, jasný, no to je kurva jasný. Já nemám frapse, že jo? Nemám nic na to. Tečko budu klesat. Když to máte, já budu nikde stahovat frapsy. Bachar frapsy, když nemáš krekovou verzi, tak to bude dělat do toho podobného formátu. Do rastru, pojď tam mít 400 MB, až tam fotíš. Teď nemám fotit. Takže přes to křídlo by to nebylo špatný, ne? Vidíte, ta prezentace se čekám, kde se bude, až chcete nebo nechcete. Já ji nedám pryč. Že nebude pryč? Tak si to jakoby zádám asi k ní k tomu sloupí. Zádama? Zádama na východ z celé. Takže já pošlím se s ním. Chabíčku mi se nenačetl ta vrina. Poslouchejte mě. Jak nenačetl? Poslouchejte mě, je důležitý. Když si sloupím zádama, tak umíte jakoby přijde k toho letadla. To bude hezčí, ne právě? A zatím budeme přistávat. Jo, a budu stát koma pojížděčku. To je už jeden děmka. Nemáte na to, připojit se na frekvenci. A až vám bude říkat přistání povoleno, tak řeknete Derek Cypher. Nemáte na to, až budete přistávat, zaž vám... Kurva, to je nějaká cesta, jaký kde to je tam dal. Když mohl ale. Ne. To bude řívat trafik, ale jo. Nebude, já se nepůjdu všichce. Učináme klesat. Lidi, musím vás něco říct. Jak se nepůjde postavit? Postav se zadkem. K nám. Píč mě prostě. Já to nevím. Už valím dolů. Už jsme na klesat děl. Jseš na hlady po pointu 0-1, doufám. Ne, je na devítky. Super. Kdyby ten frap sedí. Ten frap se dobře, že prostě tam máš vždycky tlačítko, kdo vyscreenuje. A nemusíš jít přes malování. No, jako řekni mi, ten frap znají ty vlečko. Počkej. Chceš zkusit nějakou normální verzi, ne to mě... Stabilní. Chceš jí kreknutou nebo ne? Tak a jakou asi ty vole? Tady máš možná. Chceš někde kliknout dát, tak jako... Asi do toho videa jsou úplně ideální. Je to věc, máte nějaký vir, nejde jo, tu mám. Tuhle mám. Funkční? Jo, funkční, jenom funguje. To tady bude spíš, protože chujovina má to vir bacha, ale to má nějaký debilní, protože nějaký debilní antivirus. Tuhle mám opět v pohodě. Že to bych i ostatní, že to je v pohodě. Je to 0-1 je po... Je to věda stavu, to jo? Dobrý. Zdarma. Takže jak mě asi nahlásíš do nějaký pochybný, tato dávám pryč, určitě jo. Prošlo, složeně jsem prošlo, jo. Jak si to teďko monitoruje, paní? Ty mi nainstalačka? No, to je nainstalo, ještě pohodě, to je všechno. Možná tam ještě crack složka někde. Ne, nemám vůbec nic. Nejo. C-Fraps. Jasně. Na C-čku musím říct, že to drápat. Pojď na E-čku. No, je, že se drápal na E-čku, lidi. Na C-čku se chvíli drápat. Je tam dráplina, ha?
že něco se nikam nainstaloval. Něco se nikam nainstaloval. To je dobrýho, a hledej. Ano, to je jako správce, takže. Tam draplená. Jenom máš tam draplenu. Počuji nějakou dobrou hru na Fablart. Tyhle dvěky mu trávili s tím Fablartem už, ty vole. Jestli ty znáš, že to někdo přesná se. No jako dobu, ty jsi už někdo znáš, že za mě 3000 rychlíků za minutu. No jo, hele, venafo. 300 rychlíků. Může někdo znáš, že jsi znáš kokotů. Nebudu radši, máš, já nevím, co to udělá. Taky ne, nevím, co to udělá, jsme F1. Nevím, co to udělá. To je jenom rychlost, že jo, vole, o jednu. F10, ukáž. Ty vole, nějaký mapy se otvírají. Jo, to jsou takový ty mapy, vy pamatujete. 10? Dobrý, jsem furt kokpitu. Tavrina. To už vidím. Arrival má 0.1, Departure má 1.9. To nemá ani tam. No, počkej, a takhle to tam fakt funguje, jo, takhle v reálu, ten provoz. No, nevím, ale dělá se to takhle i v Praze, když po půlnoci se to myslím, že to dělá. Dělalo, pozor, když byla ta 3.0. Protože v Praha si stěžovala, že to je o půlnoci hluk, o půlnoci. Aha. Tak se zítávalo z 3.0 a čistovalo. Tak kurva, proč se tam ty lidi stěhujou? Je to tak, Andy, ne? Že to tak bylo? Jo, asi jo. Já si teďka pro mě nejsem jisté, vím, že... Před fakt, když jsem se díval, bylo mi, já nevím, bylo půl jedný, tak jsem se díval, že prostě přistávali na 1.2 a po půl hodině třeba zase zítávali z 3.0. Lidi, můžu jako i video můžu udělat, jestli chcete. Video ne, prosím tě. Normálně se mutni potom na Mamblu a ať jenom slyšíte tým speak, víš co? Proče? Jo, pokud někdy hodím na Ivo to udělat potom, jo. Výborně, děkuju. No, vidně. Děkuji, Doc. Pane, já to obracím. No, jestli to tam bude, tak jsem... Tak já tam nechci bejt, jo. Já si nepřeju úplně natočený, jo? Já si mám fotku. Až to budeš natáčet, tak během toho mačkej ten print, ten fototlačku na ten screen. No, jsem tak to během toho nahrávání. Tak tady počas nemám, jo, prosím tě. To jenom vyskrínuješ. No to prolaguje hezky. Co to jako neskouší, natáče chvilku, udělej screen. Vidíte, že bude, musíte nechat platit tato. Zastaví se, zmizí a vyvíjí se na druhý obrazovce, tak na druhém konci obrazovky. A tam bude poznámka, dělal jsem fotky. Musíme změnit to počasí. On hejzí na nějakou chvilku stálej. Mám, takhle, mám, víte si, mám. Uvidej. Co začne klesat, jo, klesej! Počkej, klesá! Mám to, mám vypušenou muziku. Feste? Klidně. Tam asi ještě... Babičku, na kolika býváš na Dedisu? 8000 stačí. Lidi, mám pro vás... To už je, to je moc. Mám pro vás jeden job. Tak dáme 6000. Hlásit se, běžce, budete, až já vám řeknu. Jo? Já dám málem 600, tyjo, to bylo dobrý, jo. Já ji řeknu, až budu establish. Ne, špatně. Už já tě řeknu, tak si hlásíš. To znamená, 10 námořních milionů před bodem dráhy. Já tě chci vidět prostě, abych se už chtěl se viděl tvoji ikonku. A pak si tebe začneš hlásit. Chlapičku, já mi to nestíhnem být na 6000. Já myslel moc málo, jako.
Já třeba klesám. Tyjo, chlebíčku, no tak tyjo, sakra, ty vole. Vyklesej to tak, abys to přetáčkou na kolu. Jde si orbit. Z kolomu na, na to, na dráhu měl 2,5. Jde si orbit. Takhle, potřebuju, abyste se pohlásili, až já vás budu mít na dlouho, to. Nero, dělej, já už jsem tak šel na kolu. Ježíš, já už čekám, že už jsem připravený. Jo, ale chci, to já jsem nevěděl. Chcete jako se vidět jako aspoň... Nero, ne, tak co když řeknu, aby... že já tebe taky uvidím jako pět taky, že jo? Tak řeknu jasně. Teď. Řeknu teď a pak začneš nahrávat, jo? Řekneš B. B. Máš jete B. B. Please press B. B. To byl pěkně hnusný, ty vole. Uvidíme si to letadlo, tam vidíte. A nebo já mám kocovnu. Co to mám kocovnu? Kdo to je nahodno, ty vole. A jich prošel stát přímo dvě na pravou dráhy. A jako, kdyby tady byl kretin, tak já se tam postavím, že jo? Mlha jak svíňa. Můžu mi říct, že za pojížičku? Jak je ta poslední úplně, když ješ na... To je nějaká odstavná, ne? Ne, právě když ješ na holding point. Na to je ta nula jednička. Co to je? Je to nějaká odstavná. Máš jednu mapy, máš jednu mapy, protože řeš mi, co to je. Počkej, mapy. Kde jsou? Tady mapy. Ne ta odstavná. Když jdeš to fakt na nula jedničku, jako bych se fakt nebudu lítat. Eko. Eko jo, už je to eko. Jo. Díky. Co zapadá? Ty nevím, vždycky ta předchozí je nalevo, že jo, ta aplikace, že jo? To já nevím. A oni se mění nějak mezi sebou pozice totiž. To je možný. To říkáš, říkaj, že ti to taky nějak takhle zděláš, taky nějak alchymisticky mezi nima přepínáš. Oni začnou pojít, že jsem se pryč. Ty zobrazí všechny aplikace, že jo, a... Hele, pak to vznikne tak, že Nerodělá jenom spí, nebo je to odpůjš. Nero, máme technicí potíže. Když jsi pomalte, já se přesuji na jiný místo. Natáhni na setko, ne? To jsem si anžel. Tak já jsem se zeptal. Mám se zeptat, a byl by možná se postavit přímo na pravý dráhy? A co bylo? Já jsem se nezeptal. A jde bych se zeptat na to. Nemáš na to slovo na to zeptat. Čekal jsem to někde. Já jsem se tak nezeptal. No. Ale lidi nevadí, že to nebude jetat, že jo? Takže já když budu na vůbec svou kamerou, tak to nebude hezký. Duše doufal, že to začne klesat, no, to začne klesat, jo. Dokud zatáčíš? Ještě ne.
Jo, vidím, vítám. Za chvíli. Že bude. Potřebuju frekvenci lidi, ty vole lidi, frekvence. No jo, uka, ty vole. 109 pade 009. Ještě že mám tu automatik, která mi to tady nabídla, ty jo. Tam nepíšou, na čelech je bordel. Napiš odpověz, byt může. Ne, jasně, jasně. Mám co chlebičku? Já se jdu motnout. Chlebičku, povídej. Dogo, máš točit už doprava, ne? Ještě ne. Musíš. Nero, já jsem u tu, to je tady ty, začnu mluvit, já potřebuji slyšet, jo? Byla frekvence. Takže tady je ta debilní otočka, jo? Mě to bude točit za chvilku. Že je tady ta debilní otočka, Nero? Ne, není, je to fakt debilně. Já, vy jste mi říkali, Dedis, jedna alfa do píči při letovku. Ano, ale transovat na kolumu. Ty teďka půjdeš přímo do osy dráhy půjdeš, ale z druhé strany je proti animu. Já to vezmu ručně, ty vole, já seru. Točím. Takže půjdeš ještě přede mě, jo? Jo, možná jo, já to takhle nalítnu. Nevím. Takže prostě, debilní nový Irak, vole. Nebo jsem debil já, to už jedno. Takže teďka točíš doprava. Točím doprava. Nalítnu to jakoby nějak zleva, no. Snad nějak otočím, nevím ještě. Já udělám orbit jeden. Sorry captain, we cannot zoom as we are descending to our destination. Osa. Vičku, jdeš, hele, běž před mnou. Nebo očkej, ty jsi někde za mnou, teď. Ne. Já už dělám to orbit. Nevím, co mi to vykreslilo, to za kravinu. Dedy se na alfa. Vyklesej to na 4000 jenom. Na 4000 to jenom vyklesej. Nebo trošku pozdě moc. Abys tam nebyl s kolizním kurzu s handym. To na 4000. Prostě to přelétni, zklesni na 2,5. A krásně, aby krásně. Já poletím po výšboru CF. Nebo já poletím úplně nakonec a nalítnu si to potom zleva. Co myslíš, chlapičku? No leď, já nevím, nějak asi tam nalítně, že? Já tam nalítně, já to jakoby přelítnu a nalítnu tam zleva potom na tu runway. No ale rychle, protože já pak nebudu dělat další orbit vytečně. A kam? Já to zkusím nalítnou zleva, jo? Přelítnu osu a nalítnu zleva. Že bych to zkusil nalítnout někomu z... Nebo víš co, chlebičku? Udělej to tak, je to ne, co nejvíc jednodušejíc. Okay. A už klesi na 2,5, můžeš klesat na 2,5, protože už si za Andym. Tak já to nalítnu ještě, a to nebudu přelítávat tu osu, to nalítnu rovnou takhle, co se to povede. Možná chvilku přelítnu, ale to... Něco mi říká, že budu muset zpomalit kvůli Andymu to trošku. Ten už asi sedí, podle mě. Dele. Jak na tom si dobu? Už jsem se zachytil do ALS-ka, možná i úspěšně. No minimálně přibližovací rychlostí. Ne.
Že já zase ještě na ten zase nechci vybrzit, tyjo. To je v pohodě, já normálně letím pomalu. Já letím 200, ještě nejsem ani u kolumu. No to je Košice Tavr, že jo? To je Košice Tavr. Košice Tavr, to je, že jo? Jo. Košice Tavr, Emily Suzu, Bravo, Heavy, Good Evening, Establish, ILS, Landvazer 1. Mirage, Mojo, Bravo, today, this is Miller, information echo, 10-8-0, to Joker, Time, Landvazer 1, Lincoln. Říká něco o přistání. Continuing approach, Emily Suzu, Bravo, Heavy. Again, MRAPS 1-0, correction, MRAPS 2-0, Bravo. Continuing approach, Emily Suzu, Bravo, Heavy. MRAPS 2-0, Bravo, negative, clear to land, runway 01, wind calm. Clear to land, runway 01, Emily Suzu, Bravo, Heavy, thanks. Oh, 2-3-7-0-4, runway 01, vacated left, go. Takže 3-7-0-5, takže Alpha 10-3. Je pocit, že nějaký brutální vítr. Nero? Nero? On je zamutovaný, že jo? To by tady nějaký vítr hnusnej. Hnusnej vítr. Jebali, dobrá, tak asi fouknu, už jsem byl nej. Tak to byl vtělej. Já jsem mu nerozuměl. Já jsem mu řekl, víš, proč jsem mu řekl, dobré ticho, víš, proč jsem řekl continuing approach, už jsem mu nerozuměl. Jsem tady, už jsem mega přestával. Ne, já se nepřeju být natáčený. Musím až nahoru na Alfu, že jo, tam to vy to, viď? Jo. To je, co tam dělá ta cesta? 1-0, Emily Suzu Bravo Heavy. Košice Tavr, good evening, Jason Avanon, 1 established, ILS 01.
Decision and 1, grey, clear point, runway 01, wind calm. Runway 01, clear to land, Cessna 991. To natočení a natoč mi tě až veš, tady bych trochu blíž. Je Zero One, nahledám Zero One, kde je. Jako lidi nevím, kdo si s tím bude stříhat a kdo to bude ty videa nějak jako zpracovávat a dále. Dokud teďka hned doleva. Vávku, že jsem odešla, jo. Slyšel, tady, ty vole, já tady sejmu ten sloup, vole, tady já se sem nevejdu prostě. No tak to tam sejmem, no. Tady jsem se sem... Tak, jsme tam sejmuli. Emily Suzu Bravo Heavy Stand 01. Sorry, jste 1-0. Co tam dělá ta cestná lidi? Emirates, to se dobravo, Unicom Opposite, Prime 27, bye. Přečím tu Unicom, díky za řízení, ahoj, Emirates, to se dobravo, Heavy One. Nemáš to se na vešky, co tam dělá ta cestná? Co jsi tam řekl? Going around, traffic on the runway. Nemáš to zavít. Takže jako on nám nemusí dávat, že nám nedá odpovídač, víš co? Jako, já jsem opnul a jdu, on nemusí, už před už nemusí, jo. Budu to na druhou šičku točit, myslím to. To bych chtěl zpátky ještě. Co chlebičku? Nebo jsou ty mutlí oba, co? Ladies and gentlemen, we have arrived at our destination. On behalf of the captain and crew, we thank you for flying with us and hope you will join us again. Ladies and gentlemen, the door is open. Please make your way to the exit and please make sure you have all your personal items and carry-on luggage. Tak jo, no, jsme tady. Poletíme zpátky ještě. Letěl beze mě. Chce to letět? Já jsem moc nechce. Asi půjdu dát pivo a půjdu spát potom. Počkejte. Tak. Dogu. Captain, all passengers have left. Právě jsem natočil 12 GB. Nevíš jak, veď? Nevím jak. Díva lidi, to je prot. Motory, kdo má zamknutý furt motory? Andy.
Je tady chlebíček, právě přijel. Přijel. Kam? Nevidím ho. Napravo, tebe. Tam už pojíždí. No, vypnutý dávno. Klipne motory, ne. To, veška to nemá rage quitnula. No tak jo, rage quitu. Jak to najednou utichlo, tyjo. Není na frekvenci, je celkem velká prdel. už není, už mi to odpojilo. Tak co, Nero? Počkej. Máš jenom video nebo i screeny? Mám video. Jo, to se těším. A taky, sice nevím, Nero, jak to bude chtít. Co to je? To je košice Tavr. To je košice Tavr. Nero, tak já ti to udělám přes... Jo, je tam všechno, je tam všechno, jenom krásná dogová prezologie. Já to udělám přes tým Beaver. Nero, já to tam chci mít pouze s hudbou, když někam budeš nahrávat, jo. Ale ta, to tam bude taky... Ne, to tam nechci. To jste se povídali. Lidi, ne, je to tam můj požadavek, jo. Co kvalita, dobrý nebo hodně špatný? Jako jaká, zaprvé nevím... Kdo to... Ale Nero, v opačném případě nesouhlasím s uveřejněním videa, jo. No, já, dobrý, tak, no, takhle. Za prvé, dokud nemusí se bát, já nevím, kdo to teď sestříhá, upravím to do videa,